Je to nějaká, já vyhrávám. Hlavně to nebyl souboj, že jo? To je škoda, ne? A to říkají, jak to nasadil, to byl hamel. 8-13 čárka, to je hezký, jo. Kluci! Nemají vítěze, není. Jo, už běží. Segej? No. Protáhni to! Na start prvním golu, mladší žáky na 150 metrů. Na čele, na předpisaru Šárka Hlaváčková, dobré dráze, pronásledovaná Slovenskou Klárou Hlaváčovou. Pátou dráze, a Pojď, pojď! Pojď, Aleši! Pojď, Aleši!
Karen 6. a Karin 20. podle všeho. Tak na Nikolin, co je ve čtvrté zráze Jan Jan Vlašený. Takže Jan Jan vítězí tento druhém finálovém vidí na povyběhnutí do cílové rovinky. A je to třetí dráha a ve prvaktu na čele tohoto toho finálového běhu. Je s jasnou převahou a více než 30 metrů. Respektive 20 metrů vítězí na Hanko zaber. Brachu. 150 metrů mladší zášeně. Markéta Marmanová. Třetí místo. Takže podohrá se ještě Mochy. Třetí místo je na 150 metrů za mladší zášeně. Patří Markéta Marmanové. Co to dá druhou medaili. Takže necháme prostor startu štafety a budeme pokračovat. Takže máme 6 štafet. Vidíme, jak se to vedou z předávky. Zatím vše bez konze. Dále pokračuje 6 štafet. A čele to první přidává štafeta na druhé dráze. Vidíme kubu pohodu. Thank you.